Další utkání a v něm Jan Hospodár z MMA Michalovce a proti němu druhý zástupce Diamond Jimu Žilina. V tomto turnaji Matej Hercek. Let má Hercek, 4 vítězství, 1 remízu a 1 porážku. 21 let má Hospodár, který zatím v MMA nastoupil pouze k jednomu utkání a odcházel z něj jako vítěz. Hercek modré rukavice, Hospodár červené a Hospodár zkouší dlouhé přímky a dokázal se dostat Hercekovi na kobylku a tady vidíte, jak se je naskočil do škrcení. Nicméně zdá se ano, že vlastně v tom škrcení má Hercek i pravou ruku. To by to záběr z druhé kamery, abychom to viděli úplně jasně, ale podle toho, jak s tou pravačkou vlastně nehýbá, ano. Tak jej tam Hospodár škrtí i s tím ramenem, i s tou vlastně pravou rukou a to samozřejmě dokáže málo kdo dotáhnout. To škrcení musí být nasazené naprosto fantasticky, aby jej takhle Hospodár dotáhnul. Ale vidíte, že Hercek si tady v klidu a v pohodě dýchá, takže teď se mi zdá, že Hospodár dělá jednu z chyb, které už se ve vyspělých soutěžích v podstatě nevidí. To znamená, jakmile víte, že to škrcení není nasazeno tak, nebo páka není nasazená tak, že z toho může být vítězství, tak to okamžitě pouštíte, protože se pouze fyzicky vyčerpáváte. V tuhle chvíli Hospodár už takovou minutku a půl, skoro 2 minuty, zkouší urvat brutální silou něco, co rozhodně neurve. Už se zdá, že Hercek pomaličku získává prostor k tomu, aby vytáhnul hlavu z jeho škrcení a Hospodár se zataví. Hospodár se tady strašně zataví tou statickou silou a obávám se, že pak, když pak půjde boj do postoje, tak bude mít Hospodár velké problémy. Podívejte se, Hercek už mu rozdělává ruce a už vidíme, že to je otázka vteřin, kdy se Hercek vymaní z tohle škrcení. A Hospodár v tuhle chvíli naprosto rudý od toho, jak bejčil. A najednou je ta situace obrácená. Hospodár teď bude mít velké problémy. Hercek rozdává kladiva do jeho obličeje. Tady se zdálo, že pokusí Hercek nasadit armbar a najednou vidíte, ta situace se úplně obrací. A vlastně odpočatý Hercek tady, obrovský faul. Hercek dá úmyslně 3 body na zem, aby nemohl inkasovat kopačku do hlavy. A místo toho to rozhodčí nechal být, měl okamžitě udělit trestný bod Hospodárovi. V zápětí ale Hercek dobře trefuje Hospodára, vidíte, že tomu už to nechutná. Hercek tam přidal ještě krásný zvedák pod ruku Hospodára. A Hospodár si to utkání prohrál tak trošku sám, když zbytečně dlouho setrvával v tom škrcení, pak najednou neměl síly a Tomáš Šenkýr, kterého tam vidíte za pletivem, pozbuzoval svého kolegu z Diamond Gymu a Hercek v podstatě předvádí moc hezké vítězství v tomto duelu a připisuje si tak své 5. vítězství k 1 porážce. Pohodu pro sportovní výkony od těch nejmenších amatérů až po profesionální šampiony vám přináší Pohoda Finance.cz. Úrazové pojištění sportovců pro všechny úrovně.